Blízko, vidíte tam, vidíte do spolku. Dobrý? Na ventilačku. Kráva, takový spouště vody. Co? No, nejde. Čekaj. To máš malá musí být prdeli už. Ty král. To jsem říkal, že už předtím přestalo. No, fakt nebylo. Tohle z video bude fakt ještě dlouhý, protože to patří k 3 videům. Tohle, když to bude blízko. Vidíte to? Vidíte tohle? No, to ukáže tu vodu. Vidíte to? Tak jo, vole, jestli chceš potopu, tak přijď sem ty. Debile. Že mě tady zrobí a už byl tady asi alarm, možná jste to tady slyšeli. Já taky nevím, ale to by mě nějaký zajímalo. Zajímalo, ty vole. Ale jako musí být auta v prdeli už kvůli tomu, protože jako to... A nevím, se natáčím tak, že nevidím sám sebe, ale vidím tak, nevím, jestli něco vidíte, ale jako furt je to stejný, nevím. Je, vole. A mě by zajímalo, proč jako tyhle vody tady je tolik. A ta bouřka byla normální, nevím odkud přišla a pak bum, až tady. Víte? To. Vidíte to? A počkejte, já vám natočím naši sousedku Čupku. Čupko, koukni se na mě. Píči. Děkuji. No. Debilové, tady startuje. Motherfucking, baby Victor, motherfucking. Ale tohle by mohl mít každý den ulice, vole. Vůbec bych se nezlobil. Nevím. Máš musel přijít do práce? A už šlilo, ty vole. Ona ne... Já jsem se nešel. Ono záleží na tom, jestli šel, když jsi nešel, nebo jsi ještě byl doma. Ne, on šel já jsem šel s ním, no. On šel se mnou a já s ním. Ale jako...
Mhm. Co udělal, Jo. No. Tohle je video 3 vlogy. Nebo kolik. Jedno jsem vydal, takže když ještě bydlel u té, no já jsem markety. ty markety, nebo markety nebyté tady tak No. asi taky musel pro tebe dělat. Ale víte co, prodávám Darolejna, tak jestli chce někdo, tak ať to napíše pod komentáře. Jo. Tam to ještě dneska. 3 videa za den, fuck you! Co jsem koukal, ale tak to není moc jako, když vole to natáčím přes tu kamerku. A jo, a kupte si Jirku Krále 3, už mám trojku, mám 1 a 3. Na 2 jsem se vysral. Jak se Baba. brácha jmenuje? Kdo? Víš, jak se jmenuje to mimínko? Jo, Samuel. Úplně na píčku. Úplně na prdel. Ale za to pořád nebude to. Nemůže. Bude mít A tímhle se... No. ten děda se jmenuje Vláďa, nebo tak Jo. nějak, ne? Že potom dědovi mu to nedali. A takže s tímhle to zakončuju. Čauko. Co? Jo, to povídá.